Takže kvůli, kdyby si nevšim, začínáme. Ale ještě chviličku, ještě to dám na Facebook. Tak. Tak. Měli bychom tam být. Jestli potom i ví, až se třeba připojíš později, to asi není až tak důležitý, tak kdyby jsi kontroloval jediný ten Facebook. Tak jo, chci vás přivítat u našeho třetího vysílání Šťastný šatny. Máme ho v časech Akademie lidského potenciálu, tam nevím, kolikátý to je vysílání, ale ať už jste se připojili z řad sportovců nebo z řad ALPčka, tak vás chci přivítat. Chci zároveň přivítat Lukyho a Ivču, kteří jsou tady s náma připojení. A chci jenom na začátek připomenout, že ty byste chtěli se přihlásit během hovoru, případně potom bude část na konci, kdy bude jenom prostor pro otázky, tak budeme radši, když zvednete ruku a my vás potom vyvoláme, nebo jak to říct. Ruku najdete v reactions a přihlásit se, nebo cokoliv. Raise hand tam je. A případně, když nebudete moct se zapnout na kameru, tak můžete ještě zapnout, tak nám to můžete napsat do chatu, my potom tu otázku přečtem a můžete vyspovídat Kvakyho, jak potřebujete. No a už se dostávám k našemu hostu, nebo případně Luky, jestli mám ještě něco doplnit? Je ti to skvělé, Honza, iba by som to pokazil, tak pojď. Dobré. A už bych se chtěl dostat k našemu hostu, Petrovi Kváčovi. Petr Kváča je hokejový brankář, hraje za u Bílých Tigrů v roce 2021, tak si vysloužil nejlepšího golmana sezony, čemu gratuluju. A v playoff vychytal Tigrům minulý rok stříbrnou medaili a letos tak se dostali do čtvrtfinále díky betonové bráně v Kvákimu. A minulý rok završil dokonce účastí na mistrovství světě v Rize z pozice třetího golmana. Jak to bude letos, to nám asi už trošku pozdílí spíš on, ale nároďák si ho znova vybral a bude hrát v příštím týdnu za Německo, nebo za Německo, proti Německu. To bylo blbý za Německo. A takže teď už se dostaneme přímo k hovoru. Chci tě přivítat, Kvaky. Ahoj, zdravím všechny. Jenom, že uvidíme, jestli bude ten zápas proti tomu Německu. Zatím jsem to jenom pozvaný. Tak okay. Jsem si ukázal na tréninku, aby to bylo nějak. Abych dostal tu šanci, ale uvidíme, co bude příští týden. Yes. Říkal, že v neděli tě to čeká, ne? Že jdeš do Chomutova. Přesně tak, v neděli se tam hlásit. Tak už předem držím palce, ať to dopadne. Takže musíš prokázat výkon, aby ses potom dostal, aby jsi jako řekl, máš fajfku a můžeš jí chytat, jo? No, přesně tak, nebo prostě ukázat, že nebo zasloužit si ten zápas asi tak v tom tréninku, aby člověk ukázal, že trénuje poctivě a dobře a pak aby trenéři ukázali, tak jdeš do brány. Jasně. Tak uvidíme. Láká mě to rovnou přejít na otázku, protože tato sezóna byla brutálně náročná. Ne, že by to předtím byla míň, jo, ale jako fakt masakr. Měli jste dokonce jeden z nejdelších zápas, druhý nejdelší zápas v extralize. A to s tím souvisí, protože si říkám, no tak tohle jako nestačí těm trenérům a v nároďáku, ale už tě aspoň pozvali, takže chápu, ale zkusil bys mě pozdílet vlastně, teďka už jsi trošku odpočatej, podovolený, aspoň krátký, tak vlastně jak vnímáš celou tu sezónu, co ti teďka proběhlo? Tak ten poslední zápas, co jsme hráli vlastně v tom čtvrtfinále proti Spartě, což je myslím, že 2 týdny zpátky, vlastně byl druhý nejdelší v historii. Asi to koresponduje s celou tou sezónou, protože, jak jsi říkal, byla hodně náročná, bylo to hodně naflákaný za sebou a nebyl tam moc dlouhý prostor na odpočinek. A prostě nějak tak, ne, že by se nám úplně dařilo na začátku sezóny, ale tak potýkali jsme se s nějakýma výkyvama formy a pak jsme ještě vlastně doháněli pár bodů na konci sezóny nebo na konci základní části, aby jsme chtěli jsme vlastně do toho čtvrtfinále
postoupit přímo ze základní části, což vlastně postupují první čtyři. Nakonec se to nepodařilo, a tak jsme museli ještě do předkola proti Brnu. A toho odpočinku bylo tak málo. A tím posledním zápasem na té Spartě to nějak tak jako vyústilo úplně, že to byl vlastně ten druhý nejdelší zápas. A byl to jako masakr, tam jsme se úplně vyždímali. Já se nemohl ani chodit potom, takže bylo to takový dost náročný. A fakt to ukazuje celý obrázek té sezóny, že to bylo takový nahoru, dolů, nahoru a člověk se snaží si udržet pořád tu výkonnost nějakou stejnou, protože ta konzistence během té sezóny ho dostane jakoby k největším počtu získaných bodů, aby mohl potom do toho playoff jako jít s čistou hlavou, že v té základní části nechal všechno a jít tam úplně s klidem a nechat tam všechno. Co si myslím, že my jsme tam nechali a bohužel jeden musí vyhrát, jeden musí prohrát, potom je ten sport, takže letos jsme skončili takhle ve čtvrtfinále a příští rok jdem zase. Jasně. Mně se moc líbilo, vždycky nejlepší hlášky přicházejí těsně před tím, než se zapne nahrávání. A připadalo mi, že vlastně jako skvělý bylo, jak jsi začal vlastně vnímat to, kolik lidí bavíš, to, proč vlastně ten hokej jako v podstatě děláš, když je takhle už náročný, když už je konec té sezóny a ještě tam máš vydat. Teď jsi říkal, že to bylo snad 108-109 minut ten zápas, ne poslední. No, my jsme se o tom bavili, že jsem tě volal asi druhý den. No. Na tuhle myšlenku si mě vlastně přivedl ty asi měsíc zpátky, když jsi byl vlastně v tom Brně. A já vždycky zvážím a hlavně nechci se pouštět úplně do takových podrobností. A jak jsi to pustil, tak radši to říkám takhle. Ale ne, ale právě v tom Brně, jak jsi mi pak psal po tom zápase, že bavíme jako masy lidí, když to tak na tom stadionu, že jo, průměrně, já nevím, kolik může být kapacita stadionu v republice, třeba 6-7 tisíc lidí. No na Kometě bylo 7019 lidí. No, to si pamatuju, protože jsem viděl tebe z boku a viděl jsem právě tu tabuli. A nemyslím si, že byl plný ještě ten zimák. To si nemyslím. A průměrně asi to tak bude, 6-7 tisíc lidí na ten zimní stadion. A na tu myšlenku si mě přivedl ty. Já jsem se do té doby nějak tak jako neuvědomoval, že vlastně těch 7 tisíc lidí vlastně přišlo jenom na těch, když to řeknu, 40 lidí, co tam prostě sedí na té lavici a jako odlišuje jenom ta barva toho dresu a to, jak se jmenujou a jestli hrajou na levou stranu nebo na pravou, nebo jestli je ten člověk tam v tom modrém políčku, že ho v brankovišti, nebo prostě tam bruslí celou dobu. A vlastně když to, jako já to tady můžu asi říct, vlastně pátý zápas rozhodující za stavu 4-4 jakoby v té sérii, ne, pardon, omlouvám se, bylo to 3-1 pro Spartu v té sérii, hraje se na 4 vítězný, ano, takhle, nebo 2-1, já nevím, já teďka jsem se do toho úplně zamotal. No prostě pátý zápas na Spartě a vy tak jako tou sérií ještě vznikaly nějaký emoce jakoby mimo ten hokej, ať už jako přes média a nebo přes tady ty věci, jako jsou normálně, že po zápasový rozhovory a mezi hráčema a všichni lidi to tak jako sledují, co se tam děje a pak přijdete na ten pátý zápas do Prahy, do O2 Areny, kde prostě se nejve úplně nejvíc lidí, nevím, kolik na tom lidi bylo zápas, na tom zápase, kolik bylo lidí a vy tam hrajete, nevím, 107 minut, že to bylo asi. Mm-hmm. 107 minut, nebo 103, nějak tak kolem těch přes 100 minut. A vy tam těch 9 tisíc, co tam bylo, 9 tisíc, 10 tisíc lidí, co tam bylo, tak bavíte těch 107, 103 minut. Pak dostanete gól na 5-4, že jo, odjíždíte a oni jako na vás začnou ještě řvát a nadávat vám, protože nemáte jakoby tu stejnou barvu dresu, jako mají ty, co těm fandějí, že jo, to prostě ta Sparta. Tak po těch 107 jako minutách si říkáte, sakra, jako já jsem tady 107 minut bavil tolik jako tisíc lidí a oni nejsou schopni mě ani zatleskat a bučej na mě. Tak jako co bylo, jestli míříš tomuhle, tak jako dost jsem se v tom zklamal a dost mě to překvapilo a
jak já s oblibou říkám a rád se vymýšlím do novin a občas mi to stojí taky pak nervy. Chybí nám všechno docela dost respektu, ať už jakoby mezi lidma, nebo kterýkoliv věci, co člověk dělá, tak to nám obrovsky chybí, ten respekt. Já mám respekt ke všem, co znám, nebo snažím se mít respekt a obdivovat tu jeho práci, ať už je to mytí aut nebo cokoliv. A pak když prostě jako 107 minut, nevím, hrali jsme v 7 večer a skončili jsme v půlnoci. Od 7 hodin večer a skončili jsme v půlnoci a ty lidi na vás furt jako řvou celý zápas a tohle. A pak vám nejsou schopni ani zatleskat. Tak jako to jsem si říkal. To pro mě bylo obrovský zklamání a to mě jako srazilo ještě víc. My jsme vlastně jako spolu při tom, když jsme si volali těsně po tomhle zápase, tak jsme právě řešili, že je zajímavý, že jednou, když máš oblečený, že vlastně ani jako nekřičí až tak jako úplně na tebe, ale oni spíš křičí jako úplně na ty dresy, protože když vlastně ta osoba jako ty se teďka dáš do nároďáku, do jiného dresu, tak najednou ty stejný lidi, co křičeli, tak najednou zase pozbuzujou. A zase já doufám teda. To nás ještě, já doufám. Na co tak ale, bude. Ale věřím tomu, že pak jako když se vžiju do role, když se zaspomínám, když jsem byl malý kluk a koukal jsem s rodinkou s rodičem a se ségrou na mistrovství světa, tak prostě na mě dejchla taková ta atmosféra, že najednou všichni jsou prostě Češi a všichni držíme prostě ty vlajky a ty dresy prostě, že fandíme prostě, ať už hráli kdekoliv a v hospodách se prostě fandilo, jo a tenhle prostě, jo, ten to vychytal, ten dal gól a tohle. A pak jako když to vidíte, že vlastně v té sezóně jakoby jsou fakt jako ty tábory tak jako rozpolcený jenom kvůli tomu, že prostě jako nemáte tu jejich barvu dresu. A nebo nejste v tom jejich týmu, proto vám nefandějí, že jo. A tak je to takový jako... Ale to je dobře, to vytváří ten sport a to je ta podstata toho sportu, že jakoby ty lidé se jako vzlídnou trošku ve vás, nebo mají takovej svůj kult, který můžou fandit a který je spojuje, což jako je dobře na jednu stranu. A na druhou stranu se vracíme opět k tomu respektu, že OK, tak aby ten jeden kult mohl fungovat a mohli jsme jako fandit tomu jednomu, tak tady musí existovat nějaký druhý, že jo. A prostě OK, tak jako to mají v Kanadě, když hrajou hokej, když jsem nebyl občas na turnajích nebo něco, tak tam to funguje tak, že ty kluci na tom ledě si nedarou nic, absolutně nic. Tam prostě vědí, že na to jejich místo je dalších třeba 10 vlčáků, co je za nima a pokud oni nehrajou dobře, tak prostě vypadnou z toho týmu. A jakmile pustí trénink nebo zápas, tak oni jsou schopni si zpřelážet prostě nohy, ruce zlámat, jako všechno. Pak se pískne, konec tréninku, konec zápasu a oni se poklepou a mají největší bráchové. A mají k druhému respekt. A to si myslím, že by jako by mělo být i u nás. A ne, že pak jako si v novinách něco vyměňujeme nebo jako, že pískáme na toho druhého. Prostě to, tom jsem se strašně zklamal letos a je to koresponduje to s celou tou sezónou, že jo, byla taková náročná a tohle nakonec, no, takže. Jo, já vnímám, že teďka ještě jak přijde jakoby ten nároďák, že to by mě zajímalo, jak se to jako potom všechno změní a bylo by zajímavý mít ten rozhovor potom, protože vlastně ty lidi zase jako přepnou právě na tu druhou notu. Ale co jsem chtěl, ještě mě tam... Můžu tě jenom přerušit, já se tady v tom trošku přeruším. Na druhou stranu tady jakoby teďka omílám dokola, jakoby co si myslím o ostatních lidech a jaký to bude jako v národě, jako když to řeknu. Na druhou stranu člověk tady ty věci jakoby nevnímá. A to je, když se nad tím tak třeba zamyslí po sezóně nebo se bavíme spolu, máme svoje hovory nebo něco takového, ale jakmile je sezóna, tak tyhle věci jdou úplně mimo mě, nebo my dva, když si spolu telefonujeme, tak tyhle věci chcem úplně odstranit, protože nezáleží na těch ostatních, co jsou v hledišti, nebo co jsou u televiz doma, nebo v hospodě na to koukají, na ten hokej, ale záleží na tom, co se děje tam v mý hlavě, nebo co dělám já na tom ledě. A tyhle věci jdou úplně mimo mě a vůbec to jakoby neřeším. To je fakt jenom, jak jsme se nad tím zamysleli jakoby po té sezóně. A jinak jakoby ty ostatní, když to řeknu, to člověk jakoby nesmí řešit v tom sportovním výkonu ani se to nesmí připouštět, že to by ho to pak sežralo a nemohl by pak se postavit na tu modrou, protože by si říkal, ty jo, tady stojím na modrý a tamhle ta paní v té třetí řadě na mě nějak blbě kouká a tamhle pán
pije pivo a on mi asi nefandí a bylo by to jako dost jako náročný, takže tohle je taková jako úvaha, co třeba do knížky jednou, když se rozhodnu napsat, tak jako můžu použít, ale jinak prostě tady ty věci okolí, to vůbec neprospívá pak jako vám jako sportovcům celkově v tom výkonu. No. Jo. My právě jsme to i včou řešili a tak, že vlastně to celé prostředí, že to je od samotných sportovců přes ten realizační tým, trenéry, ale jsou v tom i právě ty diváci, jsou v tom ty tatínci a maminky. A včetně toho, že tam jsou i novináři. A mně se jako líbilo, že ty častokrát si i vymýšlíš v podstatě headliny a celkově to, co má být napsaný a tak. Máš nějaký jako storku k tomu, protože vím, že jsi mi to říkal víckrát, dokonce vím, že jsi mi posílal i pár jako úryvků, ale... Hele, abych ti řekl pravdu, to je pak na tom novinářovi, jak to použije a je takový jako pravdu, nebo proti novinám asi nikdy jako nevyhraješ a doufám, že tady žádný novinář není. Jako proti novinám v životě nevyhraješ. Ten novinář, pokud jako řekneš jakoukoliv větu, tak on si může jakoby v těch novinách potom jako navsat v jakém kontextu, jako když to popřípadě jako chce. Což si jako musíš taky dávat pozor. Já jsem to dělal dost minulý rok, nebo i letos občas, že jsem si něco vymýšlel, ale já si ani nespomínám, abych ti řekl pravdu. Jo, to není o tom, že jako super spojenou, spíš, že vlastně je fajn, jako že někteří tě vůbec jako dovolili to a teď, abychom si jako vymýšlet, jako že ne, že si něco vymyslel, co nebylo pravda, ale že ti dal vlastně jako volný prostor a ty jsi mohl, jakoby, jak se to bude jmenovat, co se tam napíše, jo, aby to bylo jako tvůj, že to je jako zajímavý. Jako můj článek, jo, tak, to chápu. Jako moc se to nestává, jako občas a musím jako poděkovat jako našemu PR oddělení tady v Liberci, protože se mnou má strašně moc práce a vždycky, když články se mnou vyjdou, tak to radši kontrolujou, než bych tam neplácil jako blbost, protože už se mi to taky párkrát stalo. Takže vždycky u mě stojí a jako kontrolu mě radši už. ale úplně si na nějakou storku, jako teďka byla jedna taková, když se mě pán zeptal na vlastně, jsem kolem listopadu dostal nabídku z Ruska, tak se mě na ní zeptal a zeptal se ještě k tomu, jak co si myslím o té Ukrajině, co se tam děje a takovýhle věci. A já jsem mu řekl, že to nevidím ani jako černý, ani jako bílý, ani z jedné, ani z druhé strany. Prostě těch problémů je tam daleko víc. Pak jsem si vlastně jako uvědomil, že jsme před playoff a mohl bych se dostat jako do nějakého terčíku, nějakých prostě lidí úplně zbytečně, kteří by mě dostávali do tako, i když jakoby já nečtu noviny, nečtu nic, občas nějaký úryvek, nebo když mi pošle PR, naše to oddělení, zahují místo, se omlouvám, si to občas přečtu, ale úplně to jako vynechávám a tady to jsem si uvědomil a říkám, sakra, oni tam jako bylo kolem mě hlouček novinářů, ten se ptal, myslím, že nevím, kdo to byl. Bylo tam asi 8 novinářů kolem mě, já jsem řekl takovouhle věc a pak jsem si to uvědomil, říkám, hele, radši tam budu čekat. Tak jsem tam čekal asi 3/4 hodiny na všechny, než skončili všechny ty rozhovory a to, a pak říkám, já se omlouvám, ale můžete tu otázku vymazat, tady tu, co jsem vám řekl, protože to bylo takovým jako po emocích a ještě ten zápas, nevím, jak to dopadlo vůbec. Tak nakonec řekli, jo, že to vymažou a nedali to nikam, tak to taky musí jako dělat. Že ty novináři jsou jako vstřícní a že občas vám takhle pomůžou, takže to bylo super, no. Ale jako čekat tam 40 hodiny a pak jim teda říct, hejte, můžete to jako... Takže člověk musí dávat bacha i na tohle, no, pak... Jo, ale super, že si to jako uvědomil, že, nebo nevím, jaký by to měl dopad, to asi je jedno teďka řešit, ale že jsi vnímal, že to vlastně jako to, co jsi řekl, bylo třeba z emocí, že ten zápas, oni vás vždycky vychytají jako po zápase, takže tam je to spousta. Hlavně, já jsem takový emotivní člověk ještě, který dá dost na ty pocity a na ty emoce a vždycky jsem to chce vrátit někomu a pak jako člověk se musí trošku udržet, protože jako sportovci, ale myslím jakoby celkově v těch novinách nebo v televizi, ať je to kdokoliv, kor si myslím, že u nás ten sport, protože je to taková ta nedělní siesta, kde ty lidi se sejdou prostě v těch hospodách a koukají na ten sport, jakýkoliv. A to je takový jako, myslím, že nás spojuje sport, jakýkoliv. A člověk musí dát trošku jako bacha
i když to nevnímá, že to okolí a ty noviny a nečte to a tak, tak ale musí dávat na druhou stranu pozor, co říká a dost a co hlavně vytváří jakoby ty noviny kolem toho, té osobnosti nebo kolem toho vašeho jména, protože vy třeba víte, že takové věci si nemůžete brát k tělu, že tohle, ale spousta lidí si ten váš názor veme za svůj nebo jakoby se okamžitě postaví proti vám a ovlivňujete spoustu moc lidí. Jak jste prostě na tom zimním stadionu a kouká na vás těch 9000 lidí, tak si vemte, že kdybych po zápase řekl nějakou blbost a všech 9000 lidí prostě se mnou souhlasilo, tak já ovlivním strašně moc jako lidí. A to nejen jako v novinách, ale to jsou třeba i komentátoři, prostě, kteří to komentujou. Kdokoliv prostě, co se ohledně toho sportu, ale v jakýkoliv branži, ať jsou to herci a takový, tak když se někomu vyjadřují nebo něco, tak dávají vlastně jakoby svůj názor a ty lidi občas si neuvědomují a berou se ho za svůj a přes ty noviny a přes média se takhle dá jakoby ovlivňovat strašně moc lidí. To je prostě tak, je to fakt. Ale kor u toho sportu, jo, prostě pak se setkáte s nějakýma situacemi, kdy koukáte na telku a někdo tam řekne prostě nějakou věc, kterou si myslí, OK, on si ji může myslet, ale když už teda jako pracuji v televizi, tak se musím zamyslet nad tím, že ovlivňuji strašně moc lidí, protože ty lidi někdy nad tím nedokážou přemýšlet, že on je ten komentátor a on to vidí takhle, ale ten na té židli to může vidět jinak. A pak vznikají právě takovýhle jako ty nevraždy, já tě zabiju, ty tady simuluješ, že jo, že na vás zvou jako z toho, z hlediště, takže to člověk pak musí taky jako koukat, co říká a trošku se mírnit a vědět, že ty někteří lidi to vemou za svoje a opět, jo, tohle to je opět jediná pravda, co existuje. Hmm. Já vím, že v tomhle jsi jako udělal obrovský proces a progres už tím, že vlastně jako hraješ hokej od mládí, ale i tak, jakože v tu stabilitu v tom, že si dáváš pozor, nebo respektive už víš, co jo, co ne. A i hlavně, jako kdy třeba reaguješ z těch emocí, kdy to je prostě jako akční a tak. Takže... Já se omlouvám. A kvaky odešel. Hele, možná trošku změním téma. A celkem možná by to mohlo zajímat víc lidí. Jak ses vůbec dostal k hokeji? A ještě konkrétně, jak ses dostal k tomu, že jsi brankář? To je dobrý příběh. To je poslední dobu, jsem říkal docela často. Fakt? My jsme tak jako sportovně založená rodina, to vám trošku oklikou, rychlejší. No, vlastně můj táta je správce Sokolovny a učitel tělesný výchovy na Gimplu. A ještě správce Sokolovny, Sokolský hřiště k tomu spravuje. A celý život tak nějak jako jsme u toho sportu. A já jsem vlastně vždycky, když jsem měl čas a byla volná tělocvična pod bytem, kde jsme bydleli, tak jsem tam byl. A vlastně každý rok jsme koukali na mistrovství, nebo vždycky, když bylo mistrovství, jak jsme koukali na mistrovství a na hokej. A já si pamatuju, že jsem rodičům říkal, ale to já bych chtěl hrát hokej. A nebo to, co vidím v televizi, protože já jsem nevěděl, jak se to jmenuje. Že? A já jsem vždycky říkal tátovi, tati, já bych chtěl být jako tam ten pán se vzadu, protože já jsem nevěděl, co to je, že jo, já jsem prostě mi zaujala ta výstroj. Říkám, já bych chtěl být jako ten, co je tam vzadu. Tak jsme vzali jednou do Benátek s mamkou, což myslím, já jsem vlastně z Brandýsa nad Labem u Prahy. Vzal mě do Benátek, což je 15 minut a nebyl jsem ani jako hráč a rovnou jsem šel do brány. Naučil mě bruslit akorát a po tréninku, že jsem se naučil bruslit a až jsem jako věděl, že teda budu jako do pole a to, tak jsem byl jednou na tréninku jako hráč, pak jsem šel rovnou do brány. A od té doby tam jsem, to mi bylo asi čtyři, no, mi byly, když jsem šel do brány poprvé. To je úplně pecka, že jako něco v tom malým dítěti si řekl, a já chci být jako ten brankář, nebo ten člověk vzadu s tou výstrojí. Vydrželo mi to 20 let, tak je to docela dobrý. Jo, asi se strefil docela dobře. Měl jsi nikdy v kariéře čas, kdy jsi vlastně jako nebyl jistý, že bys to jako třeba hrát nechtěl nebo něco takového? Ty jo, no. Jako občas jsem měl takovýhle jako pocity, že hele, jako konec.
buď to jako malej, když jsem dostal asi 11 gólů za zápas, tak to bylo jako strašný pro mě. A to jsem byl malinka teď. A nebo jakoby, když to řeknu poslední sezónu teďka, ale to je spíš jako o věcech, co se, že začnete jako řešit, co se netýká toho hokeje, ale co se týká jako lidí nebo problémů dokola, což ne, že bychom měli jich moc, ale vždycky se nějaký problém jako udělají, nebo ne problém, ale věci, co se normálně řeší. Mě furt jde, jakoby, mě jde v podstatě jenom o ten sport jako takovej a o to chytat ty puky, protože to mě baví úplně úplně jako nejvíc. Ale vždycky si pak třeba vzpomenu, když mi mamka s taťkou říkala, nebo co mi mamka s taťkou říkali, že to bylo třeba v 16, v 17, když jsem byl jako v dějících ještě v mládeži, tak to nebylo třeba dobrý a mamka mi říká, hele, vyprdnout se na to je úplně zbytečný, protože už si došel tak daleko, že by bylo jako škoda to jako zahodit. A vždycky jsem na to nějak tak jako myslel a ještě si pamatuju, že jsem táta mě, když jsem byl v mládeži v reprezentaci třeba do 17, 18 let a vlastně táta vlastně na sraz, tak mi říkal, hele, užívej si to, každý ten trénink, co tam bude, jsou to pro tebe zkušenosti a nikdy nevíš, co se stane a prostě si to užívej. A vždycky, když jsem měl nějaký takovýhle chvilký chvilky, tak tyhle dvě věty jsem si jako připomněl a pak to jako odezní, že jo, ale poslední dobou do toho jde víc jako, že jo, rodina a zázemí a takový jako by ty dospělý věci. A ne, že by to bylo těžší, ale že jo, když já mám 18, 19, 20, tak jako nic jiného neřešíte než ten hokej. Ale furt ta podstata toho hokeje, jako, to je prostě jako úžasný, já bych se toho nechtěl vzdát, no, nikdy. Vnímáš někde v kariéře, že tam třeba přišla nějaká část, kdy jako ses do toho sportu fakt zamiloval, nebo to bylo od toho začátku? Hele, já jsem to měl rád jakoby od začátku. Od začátku jsem měl rád prostě let a od začátku jsem měl rád jako říkat, že jsem hokejista a že prostě jsem na tom ledě a to mě jako strašně bavilo. Když mi bylo 18, myslím, jo, když mi bylo 18, tak jsem podepsal svoji první smlouvu v Budějcích seniorskou. A začínal jsem jako na pozici třetího golmana. Na letní přípravě jsem byl na pozici třetího golmana v prvoligovém týmu. A po letní přípravě mi řekli, že mě pošle na Benátek na hostování, právě kde jsem začínal s hokejem. A že prostě mě nechtějí a že výkonnostně jako na to nemám. Tak jsem říkal, OK, prostě takový to je. Tak jsem se zbalil a šel jsem do Benátek. A tam jsem potkal Romana Vila. A teďka vlastně chytá v Traktoru v Čeliabinsku. Honza potvrdí, že jsme si docela dost podobný. Ale jsou dvě vejce. Ale Romča vlastně, tady to funguje tak, že Benátky byly taky prvoligový. A byli pod křídlem jakoby Bílých tygrů Liberec a trénovali právě v Liberci. Byla to jakoby jejich farma, tam, kde vyrůstali mladší hráči a pak vlastně se překlápili do Liberce. Já jsem vlastně byl v těch Benátkách a Roman tam párkrát nastupoval, tak jsme se začali nějak tak jako bavit a pak se stalo to, že vlastně ten první golman v Liberci se zranil. Roman byl vlastně v Liberci, ale občas právě chytal za Benátky. Pak když se zranila ta jednička v Liberci, tak šel vlastně chytat Roman. A protože neměli dvojku, tak jsem jezdil s nima já a byli jsme vlastně spolu na pokoji. Jsme jezdili na tripy, když se hraje třeba Vítkovice, Ostrava, Třinec, tak se jede třeba na Vízní. Tak jsme si povídali vždycky na pokojích a třeba do 3 do rána. Roman druhý den chytal a povídali jsme si do 3 do rána. To bylo, ale strašně mi to dalo. A v té době jsem ten hokej a skoro jako by ten celý svět začal vnímat trošku jinak. Víc si to jako užívat, než to hrotit. A pak jsem odjel na vlastně turnaj do 19 let do Kanady. Jednou jsem byl na mistrovství světa do 20 let. A nakonec si mě Budějovice, který mě nechtěli na začátku sezóny, zavolali na konec sezóny na baráž. Což jakoby o postup do extraligy.
A já jsem to celý odchytal, i když se nám to nepovedlo. Tak to byla taková příjemná změna v té kariéře. A tam jsem se do toho jakoby zanoval úplně. A od té doby to tak mám, pak byly ještě nějaký výkyvy, a, ale i ty výkyvy pak jakoby formu toho člověka a tu jeho mentalitu a toho výkonu a toho okolí. Takže i to, čím jsem si prošel potom, jak jsem se choval a tak, tak beru za obrovskou školu a doteďka z toho čerpám. Jo, masakr. Takže Roman zahrál takovouhle velkou roli. Jsi schopný třeba vypíchnout něco z těch rozhovorů, protože mi z toho říkal spoustu, teďka mi úplně jako nic nenaskakuje, ale jestli schválně to mi něco naskočí, protože když jako se bavíte do tří do rána, fakt jste spoustu strávili kupu času a takhle to bylo. Ale jako... Před, já nevím, dvouma týdnama jsem viděl film v hlavě, jednou jsem mi ho doporučil, že to je vlastně animovaná pohádka, která není pro děti, že jo. A musím říct, že jako parádní film a přesně jak jsou tam ty hlavní vzpomínky, co utvářejí toho člověka, tak já tam mám ten ostrov toho Romana Villa, abych řekl pravdu. Protože do dneška mám v poznámkách, Roman měl prostě svý poznámky a svý věty, co se říkal třeba před zápasem a já jsem se na tak každou tu větu ptal, co znamená a takovýhle. A on jakoby mě tak jako říkal, hele, ale já ti řeknu větu a zkus prostě si to nějak jako podle sebe jako vnímat. A do dneška ty všechny věty, už ty, já nevím, kolik to je let, taky mám napsaný v těch poznámkách a nikdo mi na to nesmí šáhnout ani smazat. No a já to střežím prostě úplně jak oko v hlavě, protože to se mi v životě nesmí stát. A pamatuju si, jak jsme koukali, to byli, jsme byli v Třinci, Hotel Steel. Já jsem spal u balkónu a pamatuju si, že jsme se bavili o těch větičkách, co má, co ho určuje jako ta mentalita. To on mi říká, ty neznáš čtyři dohody? A Duška a takovýhle, říkám, ne, neznám. A teďka mi říká, no tak se podívej na YouTube, celý čtyři dohody a to Dušek a to, tak by to chceš, jsem to tam dal. No tak to pust na telefonu a usnem u toho. Takže já se to dal na telefon, pustil jsem si čtyři dohody, jak měl tu divadelní hru, že jo, a začali jsme poslouchat a už jsme třeba ve tři. A do dneška si na to vzpomínám, to bylo masakr. No. A pak si pamatuju, že to z YouTube smazali, já jsem to všude hledal, pak jsem to někde stáhnul, tak do dneška to mám uložený na flash disku ještě, pro jistotu, abych si to někde připomněl zase. To je super, že vlastně jako to, co ti ten Roman posloužil v čem, tak vlastně sněl toho parťáka a zároveň vlastně prvního svého kouče, nebo prvního svého i mentora, který ti ukazoval, že ten svět může vypadat jinak, co je úplně úžasný. Přesně tak. Jakoby v tom počátku, když se mi tady to stalo, tak pro mě byl Roman jako, nebo pro mě Roman jako obrovský vzor, ať už jakoby hokejově, chováním, nebo pro mě prostě jako modla, když to tak řeknu. Ale už taky třeba, když mi bylo 2 roky zpátky, rok, tak už člověk zjistí, že OK, a Roman je takovej, já si z toho chci vzít to nejlepší, ale zjistí, že má jakoby třeba jiný silný stránky, jiný slabý stránky a začne se formovat tak jako sám pro sebe. A to je super objevit zase, že ne úplně jako lpět na tom, že hele, já chci být jak on. Jo, jde ti ukázat nějaký směry, co se můžeš vydat. Ale pak, když Roman třeba na té svojí cestě došel k nějakému patníku a tam si třeba sednul a já tam dojdu a já lehnu si tam, že jo, protože jsem úplně vyždímaný, protože šel jsem jakoby po té jeho cestě, ale třeba je jiná cesta pro mě trošku, která mi třeba dá víc, tak člověk je dobrý, když to v sobě objeví, jako by ty slabý stránky nebo ty silný. A ne úplně lpět. Mít to na očích, co je třeba dobrý, mít takový vzor, ale pak objevit to, co v člověku je a nebo není a pracovat na tom. No. Takže zase úplně, že by to, že bych teďka úplně lpěl na to, bych byl jako Roman, chtěl bych. Na druhou stranu vím, kde jsou mý slabý a silný stránky a na tom se snažím pracovat. Jako pustit vlastně, krásně si s ním svezl, že to vlastně vytáhlo tě a i když věřím, že to nebylo asi úplně nejlehčí, ale pustit to, že už stačí a už potřebuji hledat víc sám sebe a to, kdo jsem,
a jak se budu projevovat v tom hokeji. Já vnímám, že teďka jako si stoupil, nebo stoupáš mnohem víc jako do té své síly toho, že teďka se chci projevit jako Kvaky, ne jako Roman. Protože v jednu chvíli, a to možná pro ostatní, tak já jsem chvilku volal jak s Romanem, tak s Kvakym. A první hovor byl ale na tuty. Jsme řešili úplně stejné věci. A já jsem si připravil, že mám hodinový deja vu. To bylo jako neuvěřitelné, jak oni byli jako sladěný na sebe, kdy vnímám, že Roman prostě je takový, jaký je Roman, velmi specifický, ale jako skvělý chlap, ale jak ty si jakoby ho hodně kopíroval. A teďka vnímám za poslední rok, jak se už začínal hezky jako odklánět a vlastně hledáš si tu svoji cestu, že spoustu věcí, už jenom to, že vlastně teď jako třeba i nevyšlo to Rusko, i když to už vypadalo, že fakt půjdeš jako jeho cestou úplně kompletně, tak vlastně víc a víc si stoupáš do toho Kvakyho. A je to skvělý to vlastně pozorovat a vidět to, jak se krásně v tom vyvíjíš. Pořád jako ti, i když jsi říkal teďka před, než jsme to zapli nahrávání, že no taky už stárneš, už ti bude skoro 25. Tak pořád si myslím, že to jako, já nevím, jak dlouho vlastně brankáři jsou ta hlavní sezóna. Hele, já si myslím, že 26, 27 až 35, 37. Jo. Takže si nějak takhle. Teprve se blíží do svého nejlepšího. Teprve se blíží, no uvidíme. No. Jako ne, tohle, ono to může být pak až kontraproduktivní, že jo, když chceš vypadat jako někdo. Taky jsem to párkrát zažil, když se zkouknu jako zpětně. Vlastně Henrik Lundqvist, teď mi vlastně skončil, dlouhodobý golman vlastně New York Rangers. A jakmile přišel do NHL a začal se nějak tak jako projevovat, tak všichni chtěli, jako všichni mladí kluci, tu dobu si pamatuju, všichni chtěli být jako on. Stejná výstroj a stejný chování a on ještě takový jako, on je takový model ještě, takže prostě oblíkání a takovýhle. A teďka jako by zpětně si to uvědomuju, že pak jako člověk, když se na to koukne a úplně lpí na tom, že chce být úplně stejný jako on a tohleto, tak pak vlastně jako ztrácí občas někdy ten svůj potenciál, který může být úplně jakoby jinde. A je to kontraproduktivní občas, no, že člověk se musí jako zastavit a říct si, hele, ale já jsem jako, on to za mě nevyhraje, on to za mě neudělá ten výkon. On dělá sice tohle, ale já jsem takovejhle, máme jinou barvu očí, že jo, jinak dlouhý prsty a prostě jako to nejde, že jo. Takže člověk jako musí hlavně se občas zastavit a říct si, hele, já jsem Petr Kováča, jsem tady, bydlím tady, dýchám tady ten vzduch a nikdo jiný nechce bejt a musím stavět jakoby na sobě, no. Tak pod tohle bych se podepsal, skvělý. Hele, já jsem měl jeden podcast, který jsem fakt docela dost žral a inspiroval jsem se tam jednou otázkou. Představ si, teď tady máme 34 účastníků, takže to není úplně celý svět, jo. Ale kdyby ti teďka mohl sjet takhle mikrofon, takový ten, jak bývá při boxu, víš, jak do ringu, jak vždycky si jede ze zhora, přijde tam ten borec. Teď si představ, že ti takhle jede ten mikrofon a ten mikrofon je napojený na celý svět. Může tě slyšet úplně každý člověk. A bude to překládaný simultánně do všech jazyků a budou tě rozumět i děti. A máš minutu. Co bys chtěl říct? Já bych to chtěl říct hodně, ale jakoby do tady té situace bych se chtěl jako častokrát dostat. A já bych asi řekl, že najděte v sobě jako respekt. Ať k ostatním, nebo sami k sobě, protože no, to pak jako rozvedu, ale tohle bych chtěl asi říct, ať všichni lidi najdou respekt k okolí, a k ostatním a k sami k sobě hlavně. A ať se nad tímhle zamyslí, no, to bych chtěl asi říct. Že on je to docela jednoduchý. A když to jako, nevím, jestli to můžu rozvíct, nebo ne. Máš 60 vteřin, pojď na to. Mluvíš ke světu. Ne, tak to ne, tak to já bych řekl jenom tohle. To pak jako nemá cenu vysvětlovat. Když to pak člověk vysvětluje, tak dává zase ostatním lidem do hlavy. Ne, to nad tím jsem prostě člověk musí zamyslet jako sám, když takhle někde čte. Takže
Hlavně najdete respekt okolí a k sami k sobě, no. Petr Kváča. Pak bych se mikrofon zahodil. No tak jo. Já jsem si všiml, že v chatu úplně moc otázek nebylo. Chtěl bych možná vyzvat Lukyho Ivču, případně někoho z vás, jestli se chcete teďka Kvakyho na cokoliv zeptat. By som rád nechal priestor ostatným. Mám nejaké otázky, ale kľudne hláste sa vy. Ivka? Tak, jo, ona hlása. Ahoj, ahojte, ahoj. Mňa by zaujímalo, kedy si zažil najväčší pocit šťastia vo svojej kariére? Kedy bol ten moment, ktorý proste do smrti nezaudneš? Dobrý den, dobrý večer. Mě úplně vyskočila hlucina teďka. Já mám takový momenty dva. Já mám strašnou hlucinu teďka. První moment, když jsem byl v mládeži v Budějcích. Hráli jsme tady právě v Liberci. Měli jsme, bylo myslím, že rok třeba 2016. A měli jsme nějakou šňůru zápasů, který jsme vyhráli v základní části ještě a my jsme byli na nějakým, já nevím, třeba sedmém místě a Liberec byl první a tu kategorii se říkalo, že prostě vyhrajou titul a že jsou prostě jako nejlepší a že nikdo tu sezónu neporazí, oni nikdy neprohráli v té sezóně, byl to asi 20. zápas, oni neprohráli. My jsme porazili a já si pamatuju, že tam byl táta a táta je takový bez emocí, nebo ne úplně bez emocí, ale když jsem byl menší, tak to nedával moc najevo. Já si pamatuju, že jsme dali góla na 5-4, skončil ten zápas, teďka na mě všichni naskákali, já jsem viděl, jak má táta zvedlý ruce a úplně tam skáče a já jsem si říkal, co to je. Pak jsem si to uvědomil a do té doby to mám v hlavě, že to takhle. A pak to bude asi, pak ještě mám ten jeden a to se tomu vyrovná. To bylo minulý rok. Když jsme skončili po základní části čtvrtý, šli jsme do play-off, porazili jsme Hradec Králové a šli jsme do semifinále proti Spartě, která měla největší rozpočet, má největší rozpočet poslední dobou. Neskuteční hráči, prostě ty hráči převyšovali, jakoby, když to řeknu, ty naše jménama hlavně myslím, že prostě na Spartu se vrací vždycky jména. A všichni nám říkali, to nemůžete, jako, vy už jste na maximum, co jste a vy už nemůžete prostě postoupit, už nemůžete prostě, do finále už nemůžete dojít a tohle je maximum. A my, když si pamatuju, když jsem vstoupil poprvé na první zápas do té kabiny, my jsme vyhráli první zápas, druhý zápas, třetí zápas a všichni nám říkali, ten čtvrtý bod už nemůžete udělat, to už nemůžete, Sparta prostě, to je tak silnej, že prostě to neuděláte, oni vás porazí a otočí to za stavu 3-0. Tak oni vyhráli pak ten čtvrtý zápas, pátý, šestý a šli jsme do rozhodujícího zápasu, do sedmýho zápasu, bylo to 3-3 na sérii. A já si pamatuju, že jsme ten zápas vyhrali 2-1. V poslední třetině jsme dostali teda v první minutě góla a pak jsme to nějak tak jako bránili. Já si pamatuju, že 10 sekund dokonce byla nějak vhazování u nás, nějak se to vyhrálo, to bylo k nám, šlo to do rohu, nějak se to vystřelilo. A mě nějak neubíhal čas, já jsem se prostě zaseknul na 10 sekundách. A teďka jenom vidím, jak ta celá arena prostě nebyly lidi, že jo, minulou sezónu, ale prostě se zapískalo, že je konec utkání. A já říkám, my jsme postupili do finále. Teďka přijel Ronald Scott, ke mně přijel, skočil na mě a já, co se děje, tyjo, co se... A pak úplně všichni, protože nám nikdo nevěděl, všichni na nás naskákali. A říkali, jsme ve finále. A já říkám, cože, my jsme ve finále. A byli jsme ve finále. Já jsem tomu nemohl věřit. A úplně pak já jsem úplně šťastný. Pak jsem přišel málem o uši, jak všichni řvali. A prostě najednou, jak vás znali, je to štěstí. A teďka vidíte všechny ty tváře. Těch 40 lidí, co se celou tu sezónu prostě zatím žene, že dojedete do toho finále, budete mezi dvouma nejlepšíma týmama prostě v té lize. A teďka vidíte ty tváře, jak se to podaří. A tak vás je ještě lepší štěstí. A v tom je krása toho týmového sportu, no, že prostě ta vaše emoce se někdy znásobí, dvojnásobí nebo strojnásobí, nebo prostě kolik je tam lidí a to bylo něco úžasného. A mám pojechu synu, když o tom mluvím.
To je krásne. Tak ja prajem takýchto momentov nie stále viacej a viacej. Ďakujem moc. A ďakujem. Za nikto nehlási. Kvaky, môžem otázku? Ja nadviažem na to, čo si vravel, že ste dokázali nemožné a porazili Spartu, vám to nikto neveril. A možno takých momentov je viacej u každého športovca. Čím to podľa teba je, že ako keby dokáže sa zdánlivo nemožné? Tio, to je ťažká otázka, ale to je dosť ťažká. Jako... Já si vždycky říkám, že když vidím nějaký před každým zápasem skor teďka v playoff, tak se dělají určitý reporty hráče na tu jejich taktiku, jak oni hrajou, aby člověk nějak tak počítal, co může do toho zápasu přijít. A říkají se vám tam jako jména a vesměs, když se pohybujete v nějakém oboru, tak ty jména znáte. A když pak jako vidíte ty jména, tak si říkáte, no tak jako to nemůžeme vyhrát. Ale já mám furt v hlavě jednu takovou věc, a to tu, že ten sport, když přijdete do sáskovky, tak tam jsou vypsané kurzy podle toho, jak se jim daří a všechno tady to, jaký tam mají jména a tohle. Ale furt ten sport je o tom lidským faktoru. Furt ten lidský faktor může převážet jakoby nad vším tím, všema těma statistikama, všechno, že tady ten má takovouhle střelbu a tady ten má takovouhle střelbu a tady ten toho chytí víc, tady ten míň, ale furt jakoby v tom jednom zápase nebo v té sérii rozhoduje ten lidský faktor. Ten, kdo toho dá takový to český srdíčko, nebo to srdíčko prostě. A my máme tak jakoby, já jsem strašně pyšnej na naší organizaci, jakoby Bílejch Tigrů, který staví na tom, že chtějí mít týmový hráče a ani se tady jakoby neplácí platově, ani se tady neženou prostě úplně za obrovskýma jménama, ale když teďka jakoby se podíváte zpětně na ty roky za nás, teďka minulou sezónu, další sezónu, tak uvidíte, že ten tým není úplně z těch třeba top men, ano, pár jich tam je, ale jsou tam prostě ty hráči, který do toho systému padnou jak prostě bota na nohu. A úplně to, pak když hrajete a vidíte jenom v té kabině, jak se všichni soustředí a každý má tu svoji úlohu a každý tam nechá 100% svojí úlohy, tak je úplně jedno, jestli za vás hraje Jágr nebo někdo z okresního přeboru, ale vy ho prostě můžete porazit. A já jsem celou tu sezónu, nebo když jsem tady byl, tak z téhle organizace strašně dejchá to, že a taky to máme napsané všude na šatnách a na stěně a v posilovně to a máme tam napsané, nikdo není větší než tým. A to není, protože ten tým dělá pak jakoby v tom týmovém sportu jako strašně velký výsledek. A pak tam přijdete a těch 30 borců, nebo těch 20 borců tam sedí v té kabině. Máte tam ty lídry, co vás stáhnou, jako byl Láďa Šmíd, Michal Birner, Petr Jelínek. A oni se tam postaví, teďka něco řeknou, to správný. A vy tam necháte přesně na tom svém místě, co máte dělat, necháte 100%. Tak můžete porazit úplně každýho. A to si myslím, že potom dělá jakoby to nemožný, že můžete dokázat. A výborný příklad je třeba Leicester City, jak vyhrál prostě Premier League. To je úplně jakoby to samé, když to tak jako na to navážu. Taky nikdo jim nevěřil, že ho podceňovaný hráči a to, a to bylo výborný. Ďakujem pekne, Kvaky, a mne to pripomína, čo aj Ivča zdieľala v tom svojom rozhovore, že jednoducho je úplne jedno, čo bolo predtým, že ten šport nehrajú nálepky, nehrá história, nehrajú štatistiky, ale proste hrá ho ten človek a naozaj stať sa tam môže čokoľvek. Přesne tak. A akoby na druhou stranu nevíme, co sa tomu človeku odehráva. Niekdy, když má niekto špatný výkon, tak ho nemôžem jako týrať přes to, hele, on má špatný výkon. Ale jako táhle mu třeba umírá babička, kterou měl strašně moc rád, tak to je jasný, že ten výkon jeho třeba nebude takovej. A někdo to umí třeba odstranit, někdo ne. A to prostě ten lidský faktor ho dělá strašně moc a furt to věřím. Super, děká. Máme ještě nějakou ruku z publika?
Ještě jenom krátce pozdílím, vzpomínám si na to, jak si měl takový předzápasový rituály. Vždycky si šel před zápasem, ještě byla prázdná hala, sedět. A když cokoliv řekl, tak Kvaky se mi spojilo s tím, že sedí jedinej na té tribuně. Máš ještě nějaký takovýhle svoje věci? Jako, mám dost rituálu. Nebo ne rituálu, já to beru spíš jako věci, co vás hodí jako do klidu nebo do toho 100% výkonu. Já byl jsem na tom zápase, takže já vždycky, když je komerční přestávka, tak jedu vlastně za naší střídačkou, tam se napiju a vždycky si vyhodím flaškou pár kapek vody do vzduchu. Pak zase odjíždím zpátky a to se mi udělám na bráně. Mám to jako spousty, no. Když to tady všechno vyjmenovávat. Já jsem si všiml jedný, jestli můžu, že si zavíral bránu si, ne? Nebo něco takového, že si takového potučil. Já jako by nejsem věřící, ale nějak tak jako, když nás letí puk ve 140 za hodinu, kilometru za hodinu, tak jako abyste měli jakoby výstroj nebo kus část těla jakoby na tom místě, tak někdy prostě mi přijde, že tam někdo s váma je a tu ruku vám tam dá. To prostě jako není možný. A já tak vždycky jako poděkuju za to, že jsem třeba nedostal góla, nebo že by to mohlo být lepší a že příští třetinu udělám líp a ať se to prostě, ať na druhé straně nepadnou žádný gol, tak jako by si tu branku jako přenesu a jdem dál, no. Pecka. Máme jednu zvednutou ruku. Robe, když se dej na hlas. Ano, slyšíme se? Ano. Hezký večer přeju. Takže já mám takový dotaz na brankáře. A to napadlo mě, že vlastně spoustu času trávíš sám se sebou, jo? Protože nemáš vlastně kontakt s těma ostatníma spoluhráčema a nejsi neustále, teda pokud není vyloženě, pokud soupeř nemá teda vyloženě drtivou převahu, tak prostě jsou chvíle, kdy tam jsi sám a máš čas na přemýšlení. Jak ty to vnímáš? Jak ty tvoje myšlenky ovlivňují ten tvůj výkon potom? Jestli když... Já to chápu. Jo? Dobrý večer. Děkuju moc za tuhle otázku. To je takový uvazený na hřebíček, na hlavičku, protože to je jakoby přesně to, o čem... nebo ten náš jako výkon asi tak jako spočívá. Někdo má rád to, když na něj jde třeba 50 střel za zápas. A já mám, to souvisí s dalším mým rituálem. Já mám na flašce napsáno pár svých těch větiček, co mám třeba od Romana, který mě vždycky tu mysl vrátí. Když je nejhorší, co je, tak když se nehraje. Když jsou ty prostoje mezi těma vhazováníma, tak se jakoby okamžitě pak zase zapnou, protože když to není třeba u vás a je to 20 metrů daleko, tak prostě jako zapnete znova. Takže já vždycky si tu větičku jakoby přehraju před tím vhazováním. A s tímhle jsem dost bojoval a nevěděl jsem v mládeži, jak to jako pobrat, abych, když najednou my budeme jakoby ten tým, co tlačí a já nebudu mít žádný zákroky a stává se, že třeba 3 zákroky za třetinu, tam pak stojíte a říkáte si, pane bože, jako... A někdy je to fakt ohromně těžký, když nejsem odpočatej. A nebo právě, když jsem úplně odpočatej. Něco, takový střed je nejlepší. Když jsem odpočatej, tak strašně přemýšlím. Ale já si tu hru komentuju pro sebe. Já se dělám takového vlastního komentátora a vždycky si říkám, ztratili jsme puk. Takový jako příklad, že jo, ztratili jsme puk, teď ho má pravák, přihrává levákovi na levou stranu. A tak jako si komentuju tu hru, jakmile to přejede prostě třeba před červenou čáru, tak končím a už se soustředím jenom na to, co je okolí mě.
ale funguje to jenom v určitých jako zápasech. Někdy prostě nepřemýšlím nad ničím a nechám to plynout. Ale jeden z těch dalších mých rituálů je to, že já jdu vždycky 2 hodiny před zápasem si sednout na, na ten zimák sám do hlediště. Nějak tak dám si dechové cvičení a takové uklidnění a tak jako pozoruju sám sebe, co ten den bude dobrý, protože jsou dny, kdy vím, že když sobě budu mluvit, tak budu ještě horší. A jsou dny, kdy prostě říkám, hele, dneska to necítím nějak tak dobře, pojď si mluvit pro sebe, pojď se dostat do té hry jako tím mluvením, tím komentováním pro sebe. A i na hráče většinou žvu, když je to u nás, tak prostě se snažím pomáhat i hráčům, když se třeba nic jako moc neděje, tak i žvu na hráče okolo mě. A to tím se dostávám taky do hry. A nebo tady tím komentováním. Ale někdy prostě si říká, hele, ten zápas jenom užiju a promedituju a budu jako divák. A vím, že to bude špatný, když sobě budu mluvit. A někdy prostě potřebuju, hele, musím si mluvit pro sebe, abych byl furt v tom zápase, furt jako, že jsem tam u nich. A tak to dopadá. Takže tak. No. Ale je to pravda, že to je jako nejtěžší. Někdy si zpívám, ale fakt je to o tom, že si sednu na ten zimák do toho hlediště, projedu si nějaký situace, co by mohly být a podle toho si řeknu, hele, dneska to bude takhle, takže to budeme dělat takhle. A ten plán prostě držím celý zápas. Ať se děje cokoliv. Jo, moc děkuju. Takže hodně jako vnímáš sebe, svoje myšlenky a podle toho vlastně se udržuješ v tom, v té koncentraci nebo v té pozornosti na ten svůj výkon, jo? Přesně tak. Někdy ty myšlenky jsou, někdy se vám tam vejde, hele, teďka nebudu mít zákrok, třeba dostat do góla nebo něco takového. Občas používám takový to, že si tu myšlenku tak jako vyfotím a jako když přehazujete fotky, tak si ji přehodím, řeknu, hele, tahle myšlenka prostě ta jde na stranu. A někdy ty myšlenky jako úplně projdou a někdy právě tady tím mluvením, jak si mluvím sám pro sebe, ani nepřijdou. Mm-hmm. A jsem úplně jakoby v tom zápase pořád. Někdy to je obrovsky těžký, třeba když dostanete gól, tak pak udržet tu koncentraci znova, abyste nedostal další, je obrovsky těžký. Ale já jsem takový sadomachista na tu hlavu, že já mám rád ty vypjatý momenty a mě právě se nejlíp chytají takový ty rozhodující, ty nájezdy nebo ty třetiny a třeba teďka na té Spartě, jak jsme hráli ten 5. zápas, tak prostě tam můžete dostat góla v těch posledních 3 jakoby třetinách, to je prostě na zlatý gól a když dostanete góla, tak je konec. A to jsem si ani nekomentoval ten zápas pro sebe, ani mi nepřišla žádná myšlenka, že takovýhle situace já mám tak jako rád, že se v tom jakoby vyžívám. Ale v té základní části ty myšlenky takhle přicházejí a vy se snažíte buď tím mluvením, aby vůbec nepřišly, anebo si to přepnou prostě, hele, jsem sportovec, jsem profík a tohle musím taky zvládat, tohle se musím taky naučit. A myslím si, že právě to je obrovská výhoda, pokud dokážeš být koncentrovaný nebo respektive nebýt svázaný nějakou nervozitou v těch rozhodujících okamžicích. To si myslím, že to dělá, to rozodlišuje ty průměrné od těch nadprůměrných. Přesně tak. A taky to tak vnímám, ale ještě co bych tomuhle dodal, tak je, nechcete být jako, hele, tady vylítnu a tady pak budu jako dole. Vy chcete furt, jako během té sezóny furt je stejně. A jestli je playoff, jestli je základní část, jestli je mistrovství světa, jestli je okresní výbor, jestli tamhle si jdu zahrát s tátou a s chlapama, nebo jestli prostě, to je úplně jedno, ale vy chcete prostě být konzistentní v tom svém výkonu, co nejvíc a co nejdýl a držet furt tu laťku furt stejně, aby tak prostě dotáhnete těch vítězství co nejvíc. A i v tom myšlení prostě chcete být co nejkonzistentnější. Není to o tom, že budu dělat stejné věci a ono mě to přivede k té konzistentní práci. Musíte reagovat a dostat se aspoň k tomu maximum, co tam můžete nechat. Je jasný, že se budu cítit takhle někdy, někdy se budu cítit líp, někdy hůř, ale furt musíte v sobě objevit to, co vám pomáhá, abyste se aspoň přiblížili na tu hranici, kde jste konzistentní. Ať už je to v myšlenkách, ať už je to tím fyzičném, v posilovně to taky.
a je to práce dost jako náročná objevit sebe, ale fakt, jak jsem říkal, zastavit se a říct si, co jsem, kde jsem, ale i na tom, i v tom zápase třeba. Jsou situace, kdy prostě OK, nedaří se mi dostat ten 2 góly, prohráváme 2-0, já nemám žádný zákrok, nemám jak se chytit, tak se prostě zastavím, zavřu oči, prodejchám se, ty myšlenky, co mám, tak jako zmačkám a prostě zahodím. Prostě mi to funguje. To přirovnání k tomu papíru, že ho vemu a zahodím, tak to prostě funguje. Prodejchám se a řeknu si, kde jsem a začnu zase myšlet a začnu pracovat na tom, abych byl co nejkonzistentnější. Jo, moc krát děkuju, to bylo hodně, hodně, hodně obsažné. Děkuju. Máme tady ještě dva lidi, co ne. Tak jsi relativně vysoký, vnímáš tu u brankáře spíš jako výhodu? Já mám 185 cm, znám i vyšší. Nevnímám to jako výhodu. A dokážu to proč. V NHL Nashville Predators je golman, který má 180 cm. A jeho poměr chycených střel jakoby tady v tom rozmezí, což je od pás nahoru po ramena, takový to, kdy ten golman to chytí jenom do sebe, tak je nejvyšší v NHL. Když vemu 100%, že na něj jde těch střel, tak třeba on 25 chytí jakoby na tu hruď. A je to o tom, jak on výborně bruslí. Většinou tady v Česku, když se budete koukat na hokej a udělá se tam nějaký fantastický zákrok, já mám třeba teďka jeden, trošku se tu vychválím, ze Spartou, kdy jsem prostě nestíhal a prostě jsem tam skočil a chytil jsem to a všichni z toho měli úplně úžasný zákrok. Já jsem pak přišel za trenérem golmanu a on mi říká, víš, co jsi udělal špatně, to nebyl zákrok, protože že to byl úplně fantastický, ale bylo to, protože si něco nestíhal. A právě tady ten golman, co má 180 cm, tak všechno chytá jakoby na prsa, protože je výborně bruslí. A jsou daleko vyšší golmani, co akorát jako stojí třeba v bráně a nějak tak jako pozičně. Takže já bych neřekl, že výška u golmana rozhoduje to, jestli bude dobrý nebo špatný. Ale zase to o tom objevit, co si můžu jako s tím tělem dovolit a co ne. Super. Pavle, nevím, jestli to byla tvoje otázka, máš zvednutou ruku, tak nebyla. Tak pojď, ptej se. Dobrý večer. Já už jsem na tu otázku, kterou položím, trošku odpověď slyšel, ale přesto se zeptám, jaký největší strach se v tvé kariéře objevil a jak se ti ho podařilo zvládnout? Dobrý večer. Tak to je... Největší strach. Ve mně jakoby ten strach je vždycky před každým zápasem trošku. Že se bojím, nebo co čekat od toho zápasu, jaký to bude. A vždycky i ten trošku toho strachu neuškodí. Ale největší strach, tak to bylo asi tuhle sezónu. A pátý zápas s Brnem v kole. Protože to bylo takový jakoby pro nás trošku povinný tu sérii vyhrát. A v tom pátém zápase tak to bylo takový hop nebo trop, protože kdyby jsme prohráli, tak ta sezóna byla hodně neúspěšná a už takhle jsme tu sezónu docela dost zachraňovali a nechtěli jsme se nechat zahambit tím, že prostě vypadneme v předkole a prostě to nechcete, chcete hrát co nejdýl, chcete hrát až do dubna. A teďka jste na tom pátém zápase v tom předkole a vlastně a nechcete vypadnout na začátku března. A ani se nepodívat do těch bojů o to čtvrtfinále nebo něco takového. A tam jsem měl fakt strašný strach, že to nezvládnem. Nakonec jsme to zvládli, ale to jsem měl fakt nejvíc rozklepaný nohy, protože to bylo takový, nevím, jak to popsat. Ty lidi na vás chodí celou tu sezónu a oni od vás čekají, že aspoň to čtvrtfinále se dostanete. A tam už to začíná být takový ostřejší a tam už je takový ten pravej hokej, dalo by se říct.
a už jsou tam ty soupeři, který fakt do toho tlačí a vy vypadnete jako v předkole, který relativně jako, jako máte se soupeřem, kterýho byste měli porazit. A ono se nám nějak to jako nevedlo a neměli jsme v tu sérii dobrý zápasy. A tam jsem si fakt říkal, tak jestli to dneska nezvládnem, tak, tak prostě ta sezóna je absolutně neúspěšná. A já jsem se nechtěl smířit s tím, že už takovou sezónu, jakou jsem měl, protože jsem zažíval dost věcí, co bylo špatných, tak jsem nechtěl skončit takhle. A prostě jsem chtěl a chtěl jsem až tak, že jsem se bál. Teď jsem se dostal k tomu správnému. Chtěl prostě, tak jsem chtěl se dostat do toho čtvrtfinále, tak jsem chtěl tu sezónu si trošku zachránit. Že jsem se z toho až jako, když to řeknu, jako, ne, to, no, prostě jsem dostal strašně nervózní. A tak rozklepaný nohy jsem neměl dlouho, ale hodně dlouho. Dobře, děkuju. Možná ještě na to navážu, jestli si vybavíš nějaký moment, kdy si věděl, že musíš něco udělat, ať už to bylo během zápasu nějaký drobný moment nebo něco, ale moc se ti do toho nechtělo, ale přesto jsi to věděl, že to je jako správně, že to je potřeba udělat a udělal si to. A minulý rok, když jsme hráli právě s tou Spartou, a tak vlastně my se vyhrávali v té sérii 3-0. Pak jsme prohráli doma ten čtvrtý zápas, bylo to 3-1 a jeli jsme k ním. Tam nás porazili 3-2 za takový pofidérní situace. A my se vyjadřovat k rozhodčím nemůžeme, ale tak prostě to byl přehlídnutí prostě faulů na nás. OK, prostě to se stává. Ale jak se v těch emocích a vás to vlastně stojí ten další zápas, který vy už můžete jako odpočívat nebo můžete tu sérii ukončit, tak vlastně tady tou chybou vás jako hází do dalšího zápasu, který už není za stavu 3-1, ale už je za stavu prostě 3-2 a buď to ta Sparta to srovná na 3-3, nebo vy vyhrajete. A já si pamatuju, že jsme byli v té Praze a tam prostě úplně odfoukli nebo neodpískali faul a já jsem potom jel za rozhodčím a i když jsem věděl, že prostě si nepomůžu, tak jsem tam na ně začal řvát. A chtěl jsem jakoby vyhrát takovou hru s tím týmem, jako gólman. Vy jste taková individualita ve sport, v tom týmovém sportu. A vy nechcete dát na sobě znát, že jste nervózní, nebo že se bojíte a musíte zůstat v klidu, aby vám věřili. Ale tady už ten, nevím kolikátý to byl, pátý zápas, šestý, jak jsem jel za rozhodčím, začal jsem tam na něho řvát. Pak jsem tam začal házet hokejkou, začal jsem jí lámat. I když jsem věděl a nechtěl jsem to, ale chtěl jsem jakoby tomu týmu dát impuls, že mě to není absolutně lhostejný a já nechci prostě tady vypadnout ze Spartou, když jsme jakoby krůček od toho, aby jsme postoupili. A byli tam všichni na tom ledě a já jsem tam rozmlátil hokejku a řval jsem po rozhodčích, protože jsem chtěl se tak jako postavit za ten tým a ukázat jim, hejte, mně to není jedno, když jsme takhle daleko, tak to pojďte kruci vyhrát. Protože já nebudu si sedět doma za to, že jsme vyhrávali 3-0 a teďka je to prostě 3-2 a mohli jsme vyhrát. Prostě nechci. Tak to bylo takový, co jsem nechtěl, ale věděl jsem, že v té chvíli to tak jako pomůže. A pak jsme to nakonec zvládli, takže to se mi nechtělo. A pak jsou takový, jakože taky minulý rok přátelák hrajete oslabení 5-4, teďka se to sjede k vaší bráně, teďka se to zjede prát. A já se jako nechci prát jako golman, ale to je taková fyzická. A teďka tam jako skočej na vašeho hráče dva, protože mají přesil. Tak jako co, musíte prostě jít a nebo ne, musíte, ale chcete jako se postavit do toho svého parťáka. Takže já jsem tam chytil jedno a začal jsem se prát s dalším jako golman. Takže to je takový, taková situace, co nastane, že chcete bránit toho parťáka. Ale spíš toho hokejkou. No, vlastně. Děkuju. Dobre, ďakujeme za otázky, ďakujeme Kvakimu za to, čo s nami pozdielal. Ja keby som sa vrátil tak 10 minút dozadu, keď bola tá otázka, že čo robíš vlastne s tými myšlienkami, keď máš priestor byť sám a vravel si rôzne spôsoby, ako sa s tým vyrovnávaš, ale povedal si krásnu vec, že ako náhle si užívaš to, čo je, tak tam ani není priestor na to, aby si venoval pozornosť tým myšlienkam. A to je podľa mňa tá ultimátna odpoveď na všetko. Jednoducho, ako náhle sme zamilovaní do toho, čo sa v danom momente deje.
to znamená, nič neodmietame, tak je úplne jedno, čo nám ide hlavou. Zamilujte sa do aktivity, ktorú robíte, a je úplne jedno, čo vám vtedy pôjde hlavou. To, čo nám ide hlavou, riešime len v momente, keď nie sme zamilovaní do toho, čo práve robíme. To isté, ako keď ste človek s človekom, ktorého milujete, tak vám je jedno, čo si o ňom kto myslí. To isté platí aj za nás. Keď budeme milovať seba, nie seba ako tú predstavu, ktorú o sebe máme, ale to skutočné v nás, to živé, tak je úplne jedno, aké myšlienky tam budeme mať. Či to zvládnem, alebo to nezvládnem, začína byť irelevantné v tom všetkom. Absolútne nepodstatné. Takže Kvaky, ďakujem ti veľmi pekne za to. A ja teraz v 3-4 minútach predstavím, že čo nás čaká ďalej v šťastnej šatni, už nie dneska, ale v tých nasledujúcich týždňoch. Kvaky, kľudne ostan s nami a povedz v českom národe, ako čo sa chystá. Ja jenom chci poděkovat za tady tu konverzaci a za pozvání sem. Bylo to super a mějte se hezky všichni. Ďakujem pekne. Hezký večer. Kvaky, díky moc. Takže aby ste vedeli, čo sa chystá, my sme sľubovali, že budú 3 online stretnutia, 3 inšpiratívne rozhovory, ktoré už máme za sebou. A teraz prepneme trošku do iného režimu. A ja začnem tým, že ako ste videli, že aj tí športovci sú ľudia, ako my všetci ostatní. Majú svoje myšlienky, majú svoje neistoty, majú svoj strach, majú momenty, keď ich baví to, čo robia, a majú momenty, keď sa im to nechce robiť. A že je to úplne, úplne normálne. A takisto ako každý z nás, aj tí športovci chcú byť šťastní, čiže chcú sa mať dobre a zároveň chcú podávať špičkové výkony. A práve to sú oblasti, na ktoré sa budeme pozerať my a na ktoré sa vlastne pozerá, či už coaching alebo športová psychológia vo všeobecnosti. Akurát je to celé dosť komplikované a na každý jeden problém hľadáme unikátne riešenie. A častokrát mi to pripomína, keby sme si to mohli predstaviť tak, že máte jabloň, na ktorej rastú jablka, ktoré sú zhnité alebo nejak nie sú zdravé a nepáčia sa vám. A vy máte dve možnosti. Buď budete tie jablka oberať po jednom, alebo jednoducho, keď všetky jablka, ktoré tam rastú, sú zlé, tak vytnete celý strom. Čo si myslím, že je rýchlejšia cesta, ako sa zapodívať každým jedným jablkom zvlášť. A postaví si tam taký strom, ktorý mi bude rodiť jablka, aké chce. A presne takto chceme robiť my. Budeme sa venovať otázkam, ako je neistota, strach, sebavedomie, sebadôvera, ja neviem, problémy s trávením a tak ďalej, bežné športové témy. Ale nechceme na každý jeden problém ako keby hľadať špecifické riešenie, lebo sa v tom zamotáme. Ale chceme ukázať, že je to veľa jednoduchšie. A ja s vami nazdielam teraz obrazovku. Že ako sme to poňali my. A mi povedzte, či vidíte. Vidíme. Vidíte, dobré. Lebo kývať môžete, ale nevidím vás, lebo vidím iba to, čo som nazdielal. Čiže to, čomu sa budeme venovať my v tých najbližších webinároch, za chvíľu poviem, kedy budú, sú 4 princípy ľudského prežívania a každý z nich tu bol spomenutý v tých rozhovoroch. Ja keď si zoberiem Kvakyho ako toho najčerstvejšieho hostia, a keď si vravel Kvaky o tom, Romanville. Jo. A že jednoducho mali ste tie debaty a ty si si zrazu začal uvedomovať niečo, čo si dovtedy nevidel. A to je jeden z tých princípov, že máme schopnosť začať vnímať veci inak. Vidieť niečo nové a objaviť vlastnú cestu. Ako si aj ty spomínal, že jedna vec je nasledovať niekoho a mať ho ako vzor. Ale druhá vec je objaviť v sebe, čo je to, čo tebe vraví tá tvoja múdrosť. To múdre v tebe. A niekedy je to komentovací zápas, niekedy je to nechať to plynúť. Ani jedno, ani druhé není návod. Ale podstata je v tom, že rozumiem tomu, že mám niečo v sebe, čo mi vraví, čo mám robiť, bez ohľadu na to, ako sa práve cítim. To druhou vecou, ktorá tu bola dnes spomínaná, to bolo v kontexte novinárov, že musíš si dávať pozor na to, čo povieš, lebo každý si to môže vysvetliť inak. To je presne ono. Každý žijeme svoj vlastný svet. Každý si veci vytvárame po svojom a potom si ich prežívame ako realitu. A buď to chápeme a napriek rozdielnosti názorov dokážeme spolu vychádzať a to je to, čo je skutočný tým. Nemusíme sa vo všetkom zhodnúť, ale vidíme, že je niečo, čo nás spája. A že sa nenecháme oddelovať tým, ako si spomínal Kvaky pri divákoch, že niekto má taký dres, niekto taký.
ale vidíme to, čo máme všetci spoločné. Tým tretím princípom je to, že zase keď použijem ten príklad, ktorý sme tu dnes mali, sú momenty, keď sa Kvakimu nechcelo. Možno ako keby mal chuť skončiť, ale v skutočnosti ten hokej miluje. Má ho rád. Čiže jedna vec je, čo si myslím, a druhá vec je, čo naozaj chcem. A vedieť tieto dve veci rozpoznať. Vedieť, že tie pocity dočasné sú vytvárané len myslením, ktoré nemusíme brať až tak vážne. A štvrtým princípom je to, čo, ak si spomeniete, ak ste videli rozhovor s Bašou Balážovou, keď povedala, že šťastie v športe nenájde. A ako náhle to pochopila, tak zrazu všetko bolo jednoduchšie. Šťastie, ako ona sama povedala, nájdete v sebe. A ono je to pekná myšlienka, ktorú sme počuli niekoľkokrát, ale my sa budeme snažiť o to, aby to nebola pekná myšlienka, ale aby to bola vaša žitá skúsenosť. A to je taká pozvánka naša k tomu všetkému, pretože výsledkom toho je, že budeme viac zamilovaní do toho, čo je. To, čo som povedal, keď sme viac zamilovaní do toho, čo je, tak je úplne jedno, čo nám ide hlavou, a ten život je oveľa jednoduchší. Takže začíname 18.4., čo je pondelok. A následne každý ďalší pondelok budú dokopy 4 tie online vysielania, bude na jeden z týchto princípov, ktorý som teraz nazdielal. Budeme sa o tom rozprávať tak, aby to nebola len pekná myšlienka, ale aby ste to na vlastnej skúsenosti dokázali vnímať. A bude to trošku inou formou, pretože sú to už možno intimnejšie veci. Budeme sa o tom rozprávať v uzavretej skupine, do ktorej má ale prístup každý, kto chce v ten daný čas. Ale nebude z toho záznam, lebo zo šatne sa nevynáša. Čiže čo si v šatni upečieme, to tam aj ostane. Takže záznam nebude k dispozícii, to znamená, kto chce prísť diskutovať o tých veciach a spoločne to objavovať, tak my vás srdečne pozývame a veľmi sa na to tešíme, čo vznikne a uvidíme, kam to posunie to vnímanie športu v Československu, a veríme, že ten šport môže byť miestom, kde to šťastie bude zdieľané, a nie miesto, kde to budeme hľadať. Jenom krátce doplním, bude to v 18.30, takže 18.4. v 18.30 potkáme se na odkazu, který vám pošleme e-mailem, a můžete se zaregistrovat, kdo ještě nejste, tak na našich stránkách porozumění.mysli/šťastná-šatna. Tak tam se můžete zaregistrovat a my vám tam pošleme potom odkaz, aby vám to neuteklo, a připomínku. Jo, já to sem dám aj do chatu. Tak, vstup je voľný, iba zopakujem, je to, nič sa za to neplatí, iba svojím časom a pozornosťou, čo nie je málo. Ale sú to veci, ktoré môžete objaviť každý sám pre seba a niekto vám ich nemôže dať. Ďaká. Honza, Ivka. Já ještě jednou moc Kvaky děkuju, bylo to super, a děkuji, že jste byli tady. No a hodně štěstí v profesionální kariéře. Děkuju moc, děkuju za pozvání ještě jednou. Děkuji. Já musím říct zase, ano, že obzvlášť té druhé polovině, tam byly moc krásný rozhovory, kdy jsme se dostali krásně k různým jádrům věci. Vypsala jsem si tady asi 5 nebo 6 ohromných velkých myšlenek, kterých se povšimnou. Takže děkuju, Petře. Super, děkuju moc. Bylo to parádní. Moc si to užívám, ty chvíle rozhovory a všechno kolem toho. Super, ďakujem ešte raz všetkým, čo ste tu boli. Krásny zvyšok večera, možno už dobrú noc niekomu, a vidíme sa v šťastnej šatni, ktorým je 18.30. Tak, kdo chcete, môžete sa dať na nahlas a pozdraviť. Tak si mějte, ahoj. Čaute. Ahoj.